Tak jo, jakož mě tohle to fakt baví točit, tak jsem se rozhodl, že dneska udělám dva díly. Jeden by se vyšel chvilinku po tom, co vyšel tamhle ten. A proto, když se vidíme na díl, tak mám docela pomalý vozidlo, ale hned se odvezu tohle vojáka. Tak si budu koupit mnohem lepší auto. Sice budeme mít úplně stejný hodnocení, ale... Teď už tím vágem jenom já chceme to, je to rychle, budu už stejně jak například. Ono je to kvůli tomu, že já jsem tady musel ještě, že teď ten chvilku ještě si hrál s tím videem. No až teďko. Jsem přišel. Ale ještě předtím, než to budu dělat, tak ještě hodně tohohle, protože ten dá hodně peníze. Jo, já jsem doma vytáhl 109 to. To na druhou hodině. No a to, proč mi nechce na dvojnásobek třeba, proč mi chce na trochu 1,4. Nevím, proč mám zaparkovat v green boxu, protože to nedává smysl. Kámo, nechci to auto chvilku stát na místě. Já věděl, proč to dělat. Nechci lepší garáž. Akorát, že bych jezdil s tím letím. Jo, že se v životě neodvezme nic, co má 4. Ok, to jsme měli upravený auto. S kterým aktuálně budeme jezdit. Zkoušíme rovnou tuhle souborku na projízdku. Není to špatný. Jako dá se s tím celkem už jezdit, aspoň že tak.
Má to dobrý zvuk, hodně dobrý zvuk. Nebudu hát. A rychle jsme ho taky zasolili. Ach jo. Já on nevěděl jako brůvník. Tak to moc se jim objedeme. Má speciální hosta, ten kdyby nám přeslal co nejvíc, to by bylo dobrý. Když musíme jet co nejrychlejší. No to, to i tohle se to bude zpomovat, už pár do kopce. Fakt už se mi dočkáme, že mám nějaký pořádný rychlý auto. To už asi nedorovnáme. To už je asi zatáčko, tady mezerní, otočíme se. Jako má to dobrý drifty a rychlý zatáčení. A 2000 skoro. Můžeme na stažu na chvilku vidět zpátky. Tam mi řekne, že se sávola, vidíte, sup. A takhle co koukám, tu se mi nějak nezdá. Těžká. Každopádně teď budu rozvínat tuhle tu borku. No vole, vidíte, co tady je za auto, vole, já mám takovou psáčku. Ten mi ujel jak nic. Ten mi zase stejný auto jak já. Ty kráva, tak jsem to docela dovolil. Tam mě asi moc nerá, co? No, jasný. Jsem už dostal bonus. Jak vypadají ty pesty ještě tady? Já musím se udělat nějakého toho driver studenta. Nedá mi to bylo tolik. Time trial. Já zvládnu tu akademii. Jakmile mi to dá da hills, tak mi to vidělá žádný kam to černocha, nebych se nemohla rozjít. Přežím to cenu, já na ní to vyjela. Da hill. Dogear boss. Teď nevím, jestli je to za auto, ale asi se přišel do toho. To znamená, že tady je taková. Nebo kde se měli, se měli, se měli. Ne, počkej. Tak to pavá je se mnou. To se měli stakl. Citizen, citizen, devil will be the
Když už jsem jednou to večko tady. A to asi fakt nezávo. Ale už teď nemám ještě peníze. Nebo či jestli mi bude ubírat přece to přední podporu tam. Dala úplně za všechno peníze. Hrdá jsem to zvládl. Mě osobně je ho docela dost. Musím koupit nový auto. Počkej, tady office level 4 a pak rovnou office level 5. Teda 6 a 5 kníře. Protože, aha, to už má, že ofizu, já tak to dnes, pardon, že tak uznávám ten čurák a tu jsem se cít na nový auto. Každopádně já tady furt říkám o nějakém tom závodě a furt se mu neudělám. Proto mi fakt napadlo, že teď ho neudělám přesně teď. Jak bych měl ještě nějaký vhled na ně. Možná, že bych se našel 4 toho. Tak to by to tak něco jiného, že jo. Ale to kvůli na jednáky už je nemíne, ale hrozně moc. Tak to samozřejmě já zapojím. Už po třetí jsem vás zatočil sám. To nevadí, video na 13 minut, takže omlouvám se, jestli se vám vypne zvuk, ale udělám ten závod za to. A budu samozřejmě to čtyřmo další. Takže zatím čus předem. Samozřejmě se s vámi rozloučím po závodu, ale to už nevím, jestli uslyšíte. Další video opět udělám na nějakou tu, kterou to dnes chtěl, nějakou tu věc s tou. Sense. Prostě předem čau, rozloučím se s námi i po závodu, ale jak říkám, fakt nevím, jak to bude fungovat, jestli to vůbec bude fungovat.
Tak zatím čus.